Pane řidiči, jménem zákona vyzývám k provedení dechové zkoušky. Já jsem neřídil. Já jsem řídil. Dobře, jménem zákona vyzývám k provedení dechové zkoušky, jo? No, proč bych dýchal, když jsem neřídil? Jménem zákona vyzývám k provedení... Já jsem neřídil. Dobře, takže odmítáte provedení dechové zkoušky? Pan řídí, ať si fokne, já jsem neřídil. Já vyzývám vás dechové zkoušky. Já jsem neřídil.